Ahoj všichni, já se cítím hrozně zvláštně, že tady tohleto video točím. I když jako možná je proč. Já jsem chtěla říct, že není důvod se jako cítit divně, ale přece jenom se už po třetí stěhuju a jdu vám tady zase něco o tom jako vykládat. A je to hrozně random, protože já nemám žádné oblečení. Jakože seriózně nemám žádné oblečení. Já vím, že jsem to říkala jako dřív a prostě vy se říkáte, ty vole, furt točíš holy, jak jako nemáš oblečení, prostě bla, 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 bla. Ale já jak teďka stěhuju, protože to je to, co dělám jako poslední dny, že prostě furt balím, třídím věci, vyhazuju a tak dále. A tak dále, tak mi dochází, že já toho oblečení fakt jako moc nemám. Proto tady dneska sedím jako v džínové bundě, protože jsem prostě neměla reálně si co jiného jako obléct a je to úplně random, že tady úplně jako svítí sluníčko, jak kdyby byl červenec. A já prostě nemám reálně oblečení. A je to hrozně vtipné a nechápu to, protože já prostě pořád točím holy a pořád jako něco nakupuju. A jasně, já polovinu těch věcí vždycky jako vrátím, ale stejně bych měla mít jako víc oblečení. A třeba teďka o víkendu tady u mě byl Martin a byl jako, kde máš jako oblečení. Já říkám, tohle je všecko moje oblečení, já víc jako nemám prostě. A on z toho byl úplně zaražený, že se prostě myslel, že já toho budu mít jako hrozně moc a já toho hrozně moc prostě nemám, což je hrozně divné, ale je to tak. Tak nějak prostě, jak tady jako teďka funguju a točím tady to video a zjišťuju, že nemám oblečení a blablabla, tak mi začíná docházet prostě hrozně moc věcí a to je to, že se doopravdy se stěhuju a to už se asi poznane z názvu. Stěhuju se, já už jsem to tak nějak jako říkala v předchozích pár videích, ale chápu, pokud se to úplně třeba nezaregistrovali, protože nekoukáte na každé video. Každopádně stěhuju se. Není to nic jako dramatického, nestěhuju se do Londýna, do Paříže, do Prahy, nikam. Stěhuju se do jiného bytu v Brně a je to prostě, já nevím, na jednu stranu je to taková jako casualcí, že prostě OK, už se stěhovala dvakrát, tak jako po třetí, to je easy, prostě víš co. Ale já bych byla fakt prostě ráda, kdybych jako našla svůj jako domov. Jakože prostě místo, kde budu fakt jako spokojená, z kterého se po roce nebudu prostě stěhovat, kde prostě se mi to bude líbit, kde mi to bude vyhovovat. And yeah, něco mě tady hlavně šíjí. Tady tohleto video můžete zároveň brát jako takový úvod do stěhovací série, která bude a budou tu prostě různé vlogy o tom, co dělám, jak se stěhuju, jak zařizuju ten byt a tak dále a tak dále, protože mě stěhovací videa hrozně baví a vždycky jsem je prostě jako chtěla dělat a už jsem je dělala dvakrát ty jako vlogy, kdy jsem se stěhovala do svého prvního bytu a potom do tady tohohle bytu, ale nikdy jsem to úplně jako nedotáhla do konce, protože já jsem nikdy s tím bytem ve finále nebyla úplně jako spokojená. Vždycky mi na něm prostě něco jako vadilo a prostě jsem jakoby ztratila motivaci potom jako tak nějak jako si ho chtít zútulňovat a prostě jsem na to potom jako srala a přesně to myslím, když říkám, že chci jako najít byt, v kterém fakt jako budu spokojená a budu chtít vůbec jako tam bydlet, protože mně přijde, že dneska jsou všechny byty udělané prostě úplně jako horkou jehlou a oni na těch jako přehlídkách vypadají hrozně dobře, ale potom vy tam bydlíte a třeba po půl roce začnete zjišťovat, co vám jako vadí, jo? Třeba na tady tom bytě mě prostě špatně otéká jako sprchový kout. Takže prostě je furt potřeba ho jako čistit tím hydroxidem sodným, which would be okay, kdyby mi dobře těsnila sprcha. Mě prostě třeba první měsíc absolutně jako netěsnila sprcha a tím, že ten odpad byl tak ucpaný, tak já jsem prostě po kotníky stála ve vodě a celá ta voda se prostě vyvalila jako do koupelny. A já jsem už tehda říkala tomu realitákovi, co mi to pronajímá, že bych jako chtěla spravit ten sprchový kout. Well, it's been a year, more than a year a prostě se nic jako nezměnilo. Za druhé mi tady vadí moji sousedi, protože prostě takhle. Já nejsem člověk, co by byl nějak jako extrémně hlasitý. Jo, jakože já fakt prostě nejsem člověk, co by jako si domů tahal skupiny lidí a dělal tady party, jakože když to porovnám s Tadášem, který prostě má permanentně v bytě 30 lidí a fakt tam jako prostě řvou a hraje tam hudba, tak to já prostě jako nedělám. Jakože prostě jasně pouštím si sem tam nahlas jako písničky. Není to jako nic, co by mělo obtěžovat cizí lidi, ale OK, dejme tomu, že prostě ta stěna je hrozně jako tenká, jo, že prostě moje obyváková stěna je jakoby propojená s jejich obyvákovou. Tak dejme tomu, že je to prostě jako tenké a že prostě mě jako slyší. Ale oni jsou úplně prostě zabednění dementi. A prostě místo toho, aby kdyby jim to fakt jakože strašně vadilo, jo, došli na mě třeba čtyřikrát, už dlouho teda nepřišli, protože já se fakt jako kontroluju a vždycky, když někdo v bytě trošičku zvýší hlas, tak už jako upozorňuji, že mají být ticho. Ale místo toho, aby oni přišli a byli jako, omlouváme se, nezlobte se, prostě mohli by se trošku stišit, my chceme spát, whatever, tak oni hnedka začnou vyhrožovat policajtama. Prostě, kdyby byli staří, jo, tak to pochopím. A to jsou prostě mladí lidi, jim je maximálně 35 a prostě jsou úplně zabednění, prostě kámo, já fakt neříkám,
kdybych tady dělala nějaké house parties a prostě se tady řvalo. Ale oni vždycky přišli v momentech, kdy tady byly třeba 4 holky prostě, jo. Jsme tady minulý rok po přebírání mého auta prostě seděli v obýváku a povídali si 4 holky mezi sebou. Takhle, jak mluvím teďka já nahlas, reálně ještě trošku víc potichu. A došli na nás vyhrožovači, zavolali policajty. Za to, že si povídáme. Takže to mě sere. Další věc, co mě sere, je to, že tady nemám parkovací místo, což u toho nového bytu jako mít budu. Reálně v pracovně se nedá pořádně otevřít skříň, protože ty dveře blokuje nahoře klimatizace. Takže vy, když otvíráte ty dveře od skříně, tak jim bouchnete do klimatizace a ani se neotevřou pořádně. Takže prostě úplně zase nad tím jako nikdo nepřemýšlel. Potom tady nefunguje prostě kábel od internetu jeden a jasně mohla bych si zavolat technika, ale jako stěhuju se už za 2 týdny, takže mi to úplně uprdele. Ale tím, že nefunguje prostě kábel jakoby pod televizí, kde by mohl být prostě router a mohlo by to tam být schované, tak já mám prostě router mezi dveřma na chodbě, protože tam takhle jako vede z vrchu prostě internetový kabel. Jasně, mohla jsem si tehdy prostě zavolat technika, ale já jsem zaprvé o tom poslední, jako první, reálně, já jsem o tom nevěděla, že tam jako je ten kábel ještě po televizi a že se to dá zapojit tam do třeba 4 měsíce zpátky, takže prostě logicky jsem to jako nedělala, protože prostě jsem o tom nevěděla. A teďka jsem taková, že I don't really give a fuck, už jsem si zvykla na prostě router mezi dveřma, ok, furt zakopávám. Potom jako kuchyňská linka, ta se tady taky tváří jako buví, jak není velká, ale je to prostě takhle jako do toho rohu a tam se 2 lidi prostě nevejdou ani za hovno. Vždycky, když jsem s někým vařila, tak jsme se tam akorát jako pošlapali. Prostě místo na skleničky je takhle právě v tom rohu a tam se nedá reálně ani došáhnout. Trčí tam nějaké trubky prostě, je to úplně debilně tady vyřešené. V tom baráku extrémně smrdí odpad, že prostě hej, reálně, já občas dojdu jako domů a tady to páchne jak prostě žumpa, protože prostě ten odpad jako dobře nefunguje, jakože ve sprše. A kámo, kdo se potom jako tam má jít jako umývat si ruce do té koupelny, nebo nedej bože se tam sprchovat. No a prostě úplně milion věcí, co mi tady serou. Takže jsem si našla nový byt, juhuhuhu. A teďka, co s ním, jak to jako míním udělat, blablabla, the details and all that. Ahoj, Nike! Jako poslední, já se posledního třeba, já nevím, poslední 3 měsíce jsem se dívala na různé jako byty v Brně, protože prostě já se budu stěhovat zase do Brna, já jsem nechtěla jako měnit lokalitu, že bych se jako stěhovala do Prahy nebo někam jinam, protože prostě mám Brno fakt jako ráda a prostě neměla jsem v plánu jít někam jinam. Praha se mi začala docela líbit, já vím, že jsem byla jako hater Prahy, ale začala se mi docela líbit a neříkám, že to zvažuju, ale líbí se mi tam, takže možná in the future. Každopádně stěhuju se do Brna, protože tady mám prostě ráda, přijde mi to tady convenient, prostě baví mě to tady a je to tady prostě chill. Takže právě se stěhuju do jiného bytu v Brně, já teďka bydlím relativně jako v centru, teďka se stěhuju jako pryč z centra, protože prostě já nepotřebuju jako bydlet v centru, jen tak jako pro nic za nic. Jakože prostě víte co, já všude dojedu autem a většinu dní stejně trávím jako doma, protože prostě pracuju a když nejsem doma, tak prostě cestuju, ok? Takže prostě nedává to smysl, abych bydlela v centru. Takže jsem si našla byt, který je jakoby pryč z centra a je menší než je tady tenhleten. Tenhleten byt, v kterém bydlím, je 3KK a má 76 metrů čtverečních, myslím, že je to mezonet. A já jsem si našla právě jakoby normálně jednopatrový byt bez schodů, nemusím nic smíchat do schodu, já jakože ještě bych zvládla to, že prostě kdykoliv, kdy se v noci chci jít vychcát, což je třeba 4x za noc, protože já fakt jako hodně čurám, tak se vždycky musím zvedat a jako vyběhnout si schody a je to prostě otravné, ale to bych ještě zvládla. Ale kdykoliv, kdy já potřebuju nahoru něco vynést, tak se to prostě musí smíkat po těch schodech. A prostě kámo, nechceš prostě smíkat sebou ten vysavač a tyhle všechny věci, když prostě potřebuješ povysávat. A ještě horší věc, než jako smíkání to nahoru, je třeba uklízení těch schodů. Jo, jakože hej, to je tak strašně otravné, protože jak mám ty kočky, tak oni furt pouští chlupy a prostě furt, vole, se zbavovat těch chlupů z těch schodů a vysávat to je úplně, hej, tak strašně otravná věc. Jakože děcka, můžu vám říct, že jako, jestli budete zvažovat mezonet, tak to fakt jako dobře si rozmyslete. Hlavně tady ten mezonet absolutně jako nedává smysl. Mně přijde, že prostě to byl nějaký úplně výstřel do tmy toho architekta, protože prostě nechápu, proč jako je tady to svět jako patro nahoře. Jakože absolutně nedává. Absolutně prostě nedává smysl, aby jako tady nahoře byla ložnice a nic jiného. Jakože absolutně nechápu, proč tak někdo udělal. Ale ok, když jsem prostě byla na prohlídce, tak se mi to tady líbilo, proto jsem ten byt vybrala a už se mi nelíbí, takže se stěhuju pryč. Můj nový byt, kam se teda stěhuje, 2KK, má to 62 metrů čtverečních a je to jakoby vlastně ložnice a je tam jakoby kuchyň, která
je fakt boží. Jakože je fakt nádherná, jakože je fakt velká, prostorná. Já vím, že já moc jako nevařím, ale aspoň to není nějaké debilní zase elko do rohu, ale je to prostě hezky jako velká prostorná kuchyň a na to se úplně jako extrémně těším. A jsou tam krásné okna, je to prostě fakt jako nový byt, prostě krásný, čistý. Mám tam dvě umyvadla. Mám tam vanu i sprchu a mám tam zahradu, ok? Jakože prostě je to úplný banger ten byt, já se nemůžu dočkat, až za 2 týdny tam půjdeme spolu a já vám budu dělat jako MC house tour, protože prostě bude dokonalý a já se absolutně jako nemůžu dočkat na to, až tam jako konečně budu a až to budeme společně prostě vybavovat. Teďka, chtěla bych se pobavit tady. Takže já prostě se hrozně těším, za 2 týdny už mi to čeká a prostě je to úplně unreal, že konečně budu bydlet někde, kde doufám budu spokojená. Já prostě fakt bych si chtěla najít jako byt, který budu považovat jako domov a ne jako nějaké moje přechodné bydliště, protože prostě mě jako na těch bytech vždycky něco vadilo. Tam ten byt předchozí, kde jsem byla, ten byl úplně trash, tam se furt loupala omítka, byla tam zima jak svině prostě a bylo to malé a tady jsou zase všechny problémy, které jsem jako vyjmenovala. Takže já jsem prostě ráda, že budu konečně bydlet někde, kde je to normální. A doufám, že po půl roce zase nenajdu nějaké chyby. Ale když jsem byla na prohlídce, tak jsem se fakt jako na všechny věci ptala. Šel se mnou i Tom, ten se mi dokonce díval na to, jak je tam zapojená elektřina, jestli je jako všechno v pohodě. A zatím všechno vypadá být v pohodě, takže se na to jako fakt těším. Už jsem říkala, že budu mít dvě umyvadla. Už aby se našla boyfrienda a mohla tam jako chillovat s ním u našich dvou umyvadel. Každopádně bude to fakt jako banger, extrémně se na to těším. Mám zvlášť záchod od koupelny, to je jako věc, na kterou se extrémně těším. Protože hej, mě fakt jako nebaví, když potřebuji srát, aby se mi tam někdo sprchoval, což se mi stará, že stává furt, jo, že jeden z nás se dá, ten druhý se chce jít sprchovat nebo čurat nebo něco a co pak máš prostě dělat. Každopádně to je za mě takový jako stěhovací update číslo 1 a já měním právě udělat celou jako stěhovací sérii, kde se o těchto těch věcech společně budeme prostě bavit a budu vás jako brát sebou na všechny ty věci, co budeme prostě dělat. Já mám jako v plánu si spoustu věcí jako vyrobit a nemám jako v plánu kupovat si jako nábytek, ale mám v plánu si hodně věcí jako vyrobit, takže to je úplně moje nová prostě ty vole bydlenka éra, že já prostě teďka i dělám jako DIY věci, prostě bude to hustý, bude to bomba a fakt se na to extrémně těším. Rozhodně mi v komentářích dejte vědět, jaké videa by se z téhle série chtěli vidět, protože já to mám tak nějak jako rozplánované, aby to dávalo smysl. Budete se mnou u toho, když si věci budu vyrábět, budete se mnou u toho, když vám poprvé půjdu, budete se mnou, když vám budu spát první noc, budete se mnou, jak to budu vybavovat, budete se mnou, když prostě tam všechno jako budu dělat, ale chtěla bych vědět, co vy byste chtěli jako vidět za videa, co byste konkrétně chtěli slyšet a prostě pojďme to prožít společně. Já prostě v tomhle bytě fakt chci být jako spokojená a chci ho dotáhnout do konce a prostě se na to podívat a říct si yes, konečně jsem prostě spokojená, takže to je moje mise a vy budete tady u toho, abyste mi pomohli to dodržet. Každopádně, to je z dnešního videa všechno, doufám, že vás bavilo, doufám, že jste se dozvěděli něco nového, i když jako prostě nevím, bylo takové jenom povídání a prostě moje předání nadšení z toho, že se stěhuju vám, takže rozhodně mi v komentářích dejte vědět, nevím, cokoliv, jak se třeba dneska máte, kolikrát jste se v životě stěhovali vy, úplně cokoliv, budu ráda za každý komentář, za každý like, za každé sdílení, za každý odběr. A to je všechno, mějte se krásně a ahoj!